V pondělí 11. února uspořádali klienti Centra denních služeb Motýl, nově spadající pod domov seniorů Drachtinka, za pomocí pracovníků a dobrovolníků v multifunkčním centru pro své rodiny, přátele a hosty již druhý společenský večer s hudbou a tancem. Ve večerních šatech zahájili společenskou událost s vlastním předtančením. Následovala živá volná zábava. K tanci i poslechu hrála sympatická kapela Věčná žízeň. V předvečer všechny přítomné rozveselil svými kousky mladý kouzelník Stanislav Jílek. Večerní taneční zábavu výborně podpořila taneční skupina Splašení tygři a setkání následně završila soutěž o ceny. Atmosféra byla báječná, na radostných tvářích všech účastníků bylo vidět, že společenský večer prožívají naplno a odnesou si hluboké zážitky. Celý večer stíhal přítomné objektiv fotografa Radka Pavlíka, který dokumentoval celou akci bez nároku na honorář a připravil i fotoateliér pro pořízení uměleckých fotografií. Centrum letos přivítalo také hosty z DES Slatiňan. Každý z klientů se podílel na organizaci podle svých schopností a možností, například na plánování programů, přípravě výzdoby či občerstvení, předtančení, moderování části akce nebo přípravě a úklidu prostor. Centrum denních služeb Motýl děkuje všem sponzorům, dárcům, organizátorům a účinkujícím, kteří vystupovali bez nároku na honorář nebo za snížené náklady, dobrovolníkům z dobrovolnického centra Fokus Vysočina, klientům, jejich rodinám a všem, kteří se jakkoliv podíleli na konání společenského večera. Výtěžek večera bude využit na pořízení pomůcek pro klienty centra. Centrum denních služeb Motýl poskytuje služby sociální péče lidem se zdravotním postižením, především z mikroregionu Hlinecko, a to od pondělí do pátku od 7.30 do 16 hodin. Zájemci o bližší informace mohou kontaktovat sociální pracovnici na zobrazených telefonních číslech nebo se podívat na internetové stránky.